jako jak když jsem začal hrát Minecraft, tak jsem si stavěl prostě baráky ze surového dřeva, protože jsem ani nevěděl, že z toho budou dělat plenky. To máš dobrý, já z hlíny. Těžil hlínu. Hej, tady jsou houby, to se hodí. A nejde... Ne, nesvítí. Škoda, že to nesvítí ty torčky, jak na Cube Life, víš? To je škoda. Hej, ale chtěl bych zkusit někdy Ultra Hardcore s nějakým modpackem. No, ne? To by bylo bomba. To je jako ta představa, že se můžeš plazit. Jo, no. To bylo ultra hustý. Ačka, ne? Achievementy. To nás nezajímá. To vůbec, to by mohli vypnout. Oh. Hlavně, že se sebou tahám tyho železo. Veškerý naše, ty. Jo, to je důležitý. Udělej to armor. Jo, kalhoty, nevím co. Pracuju na tom. Já ještě jsem pár nějakých želez natěžil, mám ještě 5. Ty víš, že si jdou nakonec vidět ty name tagy? Že jdou, jakoby, ne? Nebo to... ještě tam nebyl? Nemám ponětí vůbec. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Tam se něco hejblo. To jsem byl možná já? Ne, v té roklině nejsi, předpokládám. Ne. Jo, je tam nějaký zombik dole. Jo, ty tam zrovna běž. Jo, je tam zombik. Já bych mohl skočit dolů. To nedělej. Tam je voda přímo pode mnou. To nedělej. Tak ne, no. Já jsem měl trošku akce. Věř mi, není to dobrý. Wow, jak se tady, jo, tady. Hej, dokud to není skeleton, je to v pohodě, ale... Tady tak. Wow. Jdu pro to železo, víš? Ordenáži, chyté. Opky. Omg, děkuji. Opky. Ty ve, prostě na něj naběhni a sejmi ho. Ne, to nedělej. A mě došel krumpáč. Já ti dám, jestli chceš. Dopr... Ty jsi hovedo. Hej, to není možný, ty, já jsem fakt úplně... Proto ti říkám, nech toho zombíka bejt, není to dobrý nápad. Já jsem si šel pro krumpáč, já jsem nešel na zombíka. Ty, kde je ten krumpáč? Kam skončil? Tam je nahoře, já jsem ti ho házel. No nahoře, ale já jsem dole, víš? No ale ještě jsi byl nahoře, já jsem tě viděl skákat dolů. Já jsem neskákal, já jsem spadl, to je rozdíl. Jo. Je mi to úplně jasný. Ej, ty... Ty si myslíš, že se to snažím nějak sabotovat, nebo co? Jo, mám podezření. To je hrozný, ty. Že se mi snažíš... Sabotovat mé vítězství, které je předem určené. To jsou dneska lidi, ty. Mně se nemůže nic stát, ty, a já mám králičí pacičku. Jo, tak určitě. Přes půlku HPček už máš dole. Ježišmarja. A víš, že zlatý jabko přidá jenom 2 HPčka? Moc to řešíš, ty. Půlku HPček mám dole, to znamená, že půlku HPček ještě pořád mám, ty. Dobře, taky to jde takhle brát? To já vidím tu sklenici z poloviny plnou. Jo no. Ty. Psychologický testy. Ty jako... optimista ji vidí z půlky plnou, pesimista z půlky prázdnou. Tyve, teď jsem se mám taky jebnul. A to vždycky... zranil. To vždycky vyřeším tak, že to dopiju a řeknu, že je prázdná, no. Ty, proč já sprintuju, nevíš? Protože si nebereš k srdci mé rady, které jsem ti dal. Hej, ty, já prostě nejsem zvyklý na ultra hardcore, já to nehraju takhle. Takže já to vždycky hraju jak normální Minecraft. A teďka si dám králíčka, tyjo. Ještě potřebujeme hnědý houby, abychom si mohli udělat polívky. Om nom. To vypadá trošku jako kočka, ten králík. Tak ale to i v reálu, no. Tyve, teď tuším Endermana, tak se trošku bojím. Enderman. Ty, tady se trošku bojím. Tady je to takové... Nemilé. Neútulné. Neútulné, no. To taky.
Já jsem chtěl říct třeba úplně na pytel, nebo tak. Jo tak, hele, mám lávu, potřebujem lávu, chcem lávu? Tak můžeme ji použít jako zbraň, jo, No vždycky. právě, ale ono teda občas se to zvrhne v to, že to chceš použít jako zbraň, jak nakonec jako končí docela špatně. Není to jako, já nevím. Já to beru tak, že to stejně skončí špatně, takže... Okay. Omega, já jsem našel zlato, ty jsi ho přehlídl. Já ho mám. Ne, Viděl to... jsi jim zombík? Jo takhle. Já jsem taky našel právě zlato teďka v tuhle Ale nemám železný aktuální krumpáč, chvíli. no, to je možná... To je možná takový ten drobný problém. Trošku. Ještě tady. Jo, další zlato. Zlato. Lol, co to je? Zlato. Tady je ten wordboard. Hej, počkej, počkej, Erole, potřebujeme se nutně dostat pryč. Okamžitě musíme pryč z té jeskyně. Protože se snižuje hranice světa a jakmile se dostaneme za tu hranici, tak je po nás. A já tu hranici mám tady a nevím, kudy Wow. jsem přišel. Hustý. Erole, kde seš, kde seš, kde seš, potřebuju se dostat pryč. Tady jsem. Musíme jít okamžitě, úplně rychle, co nejvíc, na opačnou stranu. Musíme prostě vypadnout, okamžitě, hned. Já A neodejdu, nebo... dokud tady nevytěžím to zlato. Dobře, a pak mi půjčíš ten krumpač, ještě je tam jedno. Ne. Ale... Spíš mi ho nejdřív půjč, protože on je dál. Toto máme pak, to máme Okej, pak. okej. Okej. Šup, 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 rychle. Já vím, kde je. Pojď mi to. Kuj? Běž, Gordy, držím ti palce. Jdu na to. Půjdu za tebou, kdybys náhodou umíral, tak ať to vidím. Aha, tak to už úplně nestihnu. Wow. Jedno, dvě, tři, čtyři, pět, šest, ty jo, pryč, Gordy, pryč, pryč, Gordy pryč, zdrhej, pryč, ty pryč, vole. pryč, pryč, Tyhle pryč, pryč, Gordy pryč, pryč, zdrhej. omega, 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 dělej, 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 Ej, to je masakr. jde to další a rychle pryč, musíme okamžitě vypadnout. Ej, to se pohybuje jakože celkem docela To se dost rychle, pohybuje ty vole. Drsně rychle, hochu. Pryč, Tak. okamžitě. Berem, Vem, co je jo, potřeba. To. A musíme okamžitě zmizet. Wow. Okej. Zdráme. Kudy jsme přišli? Protože ono se to jakoby snižuje ke středu a nás to teda určitě rozportovalo jakoby docela blízko okraje. Takže jsme to prostě nevěděli. Jdeš? Jo, jo, du, du, du. A já teď vůbec nevím, Jo, kudy se už dostaneme, jestli du, máme jakoby tu cestu du, ještě du, už volnou, máš víš? no, to vím. To bylo tudy, Jo. nebo tady nahoru. To dole, dole, dole. Tady byla pec, myslím si. Dole je pec. Ty vado, to je adrenalin. Viděl jsi, jak jsem to úplně vytěžil těsně, jak mi viděl to prostě ty, těsně viděl. Minulo. Jdem. Tak. Vem, co je potřeba. Berem maso, berem. Všechno berem. Ej, berem. Říkaj, bych si mohl udělat toto. Ej. Ale máme teda 12 toho goldu, takže kudy se jde pryč? Kudy se jde pryč? Tudy, nahoru. Dobře, Nahoru. Tuším, že už bude den za chvíli. Nebo možná už jeden proběh, tak to nejsem jistý. Jeden, dva, tři. A můžeme se právě podívat, kde ta hranice je. A já si myslím, že na to dost lidí doplatí, že prostě takhle to vyputovalo, že nic toho nevšimnou a zavře to třeba v jeskyni, oni nebudou moc. To je prostě... Jsi to nastavil až moc krutě. To maso vypadá chutně, ne? Velice. Já už teda začínám hladovět, abych se přiznal. Jestli je hničí. A máme poledne, máme popolední. Děkuji. Když budeš chtít víc, tak si řekni. Kolik to přidá? No a pak ještě jedno bych si vzal. Kolik to přidává? Tři myslím si, anebo tři a půl, teď nevím. Když tu hranici, to je hustý. Tak to je máš. Prase. Děkuji. Wow. To je to prostě, je musíme jít fakt tímhle směrem. Teďka prostě se dostat co nejdál. Ono se to zastaví na hranici 200x200, to znamená, až bude xová souřadnice 200, tak tam už jsme jakoby v bezpečí, ale zase je nebezpečný pohybovat se tam kvůli ostatním, že? Bacha, tady to jakoby zkusím sejít nějak. Wow, jdi do Monster Hunter, ty jo. První Fraje. Zabil zombíka. Hop. Dobrý, pojď. Tady je králík, toho bych jako úplně tak jako rád sejmul. Tady je taky králík.
A někteří králíci prej jsou jako drsní, že po tobě jako jdou, že tě chcou zabít. Jo. Já nevím, mně se zatím stalo jenom, že zdrhli jak hovada. Ty ve bacha, ale myslím si, že navzájem se hitnout nemůžem, takže no, to je nemůžem, v pohodě. Nemůžem. Takže první adrenalinovou prostě zkušenost máme za sebou. No to jo, ty. Já vezmu ještě nějaký dřevo. Bych mohl spíš ty duby kácet, že? Hm, padají z toho jabka, no. No. Jak všichni víme, že jo, z prvouky. Že jabka rostou na dubech. Já jsem taky řekl komu si, jako když jsme hráli Minecraft, ať pokácí tu jabloň, a on na mě. Cože? A já, no tu jabloň pokácí. Jako jabloň? No tak to z čeho padá jabka, ne? Jo, to je dub. To je jasný, no. A ty se předkladem flákáš, že jo, nezašel s nikam, jo. Já kácím stromy. Já mám stromů, ty moje, mám stak a půl dřeva, pojď. Jo. Jo, pojď. Tak jo. Kam jdem? Musíme najít hlavně jídlo, to je teď prostě základ. Protože neříkám, že ho máme málo, ale i počkej. Tady je zase ten písečný ostrovek, takže jsem blízko toho, kde jsem byl předtím já. A kde byly ty slepice a prasata. Jo, nerozumím, už. Ale kde jsi? Jo takhle, jo takhle, rozumím. Jo, dobrý. Už rozumíš, je. Už rozumím. Protože ty jsi to jakoby říkal, že někam šel v tu noc a pak se tam a vracel. Ano, ano, ano. Jasné. Ano. Počkej, Králik. Já ho chytím. Chytni ho. Nic. No a tady, bylo to tady. To je na tom jo, kopci. Šel s tímhle směrem určitě, je. No. Wow, to je adrenalin už takhle ze začátku, to je macet. A dobrý, máme oso. Ty a tady byly slepice a prasata a to tady někdo vybil, nebo co? Je to možný? Nebo jsem to vybil já ještě? Už jo, ty jsi tam. Tak pojďme dál prostě, no. Wow. Ej, ty a to je ten? Já vidím druhý border. Kde? Slyšený tam z té strany. Lol, tak musíme jít teda. Vidíš? Vidíš to, takže vidíme ten roh, takže vidíš ten roh nahoře? Jo. Vidíš? Tak tam se dívej. A tam nahoře je vlastně roh a my k němu nesmíme, takže jo. Musíme jít prostě po diagonále tady tudma. Jo. A mě to začal bolet zub. Nevím proč. Neprošuji ty. Se musím najíst. Máš ještě jako dost toho masa? Jo, mám 3 jehněčí, 2 kuřata a 4 stejky. No, počkej, přemýšlím, kudy tady jako sejít. A nevím, kam zmizelo to jabko, který jsem měl, ty. No, já mám 3, takže... Hej, ty vole. Hej, zabít ty králíky, to je někdy ty challenge. Jdeš? Pomalu? Hlavně pomalu, nespěchám. Tady je to trošku z hurta. No, hýbe se slunce, ano, samozřejmě. Tak většinou... Nepíš mu to. Aby nevěděl, že jsme venku, to jsou takový ty nosíkový triky, hele, hýbe se slunce, potřebuju to vědět. Pak zjistí, že jsme nahoře. A půjde po nás. Hejbe, noc, byla. Jo, aha. Miluju, když někdo nepoužívá čárky a takové věci. Pak to luští. Hej, ta králičku, že je taky drsná, ty je taky ouška tam. Já mám jedny králíkový maso. Nevím, jak to mám říct. Syrovýho králíka. Králičtí. Počkej, já zkusím toto, jestli z toho jde normálně udělat. Nejde, ty. A nebo ze 4 třeba, že... Jo, aha, tak ze 4 králičích kůží jde udělat jedna normální kůže. Aha. To a už se nějak stmívá. To se mi taky nelíbí. Pojď půjdem někam do jeskyně. Kde seš, Gordy, já jsem tě ztratil. Já jsem šel pořád dál. Pořádal? Co jsi pořádal? Já jsem pořádal bowling, pojď jdem. Hopky. Tady je jeskyně. Tam úplně nevím, jestli se mi chce, ale vidím tam železo, takže proto chci. A tady jsou lol, tady je to kytičky. Velký jak prase. Tady jsou kytičky. Gordy, vzal jsem kytky. To je důležitý, to se hodí. Když umřu, dej mi je prosím na hrab. Ano. Oh. Hej, bacha, budou tam nějaký
Já už slyším skeletona, pojď no. pryč, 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 tady nechceme Právě být. taky. A nebo jestli nahoře, tak je to ještě horší. Co jsi udělal prostě? Ty vole, ne po mně, ne po mně. Dobrý, pojď, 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 dělej, pojď ven. Uděláme si, tam je další, pojď, dělej, dělej, dělej. Omega. Počkej, počkej, stůj, já ho zkusím zabít. Dobrý, je po něm. Dobře, zastavíme se, pojď sem, pojď tady do té jeskyně, jak zbyl, počkej. U toho skeletona. Jo, já to osvětluju. Jestli tady není něco dalšího. Ne, dobrý. Oh my god, so hardcore. Jo, dobrý, dobrý. Tak osvětlil jsem tady velkou část jeskyně, takže myslím, že by na nás dobrý, neměl uděláme si tady, uděláme nic si tady bejsku. Přijít. Uděláme si tady normálně bejsku, vytěžíme tady, co je. Ať to můžeme prostě přepálit a udělat si z toho armory a podobné věci. Dejte mi torče. Kolik máš těch HPček? Ale ještě to není tak hrozný, no. Tak akorát. Kde jsi? No ty jsi tady. Ty, těžím uhlí. Okay. Tady to končí, nebo to jde dál? Jde to jakože dolů potom. Mhm, je tam já taková tady zastavím. Průrva dolů, takže. Tam máme docela dost jakoby surovin ještě, který teda, takže od teď 10 minut, takže v 7:30, když bude, tak je den. Okay. Jeden. Je ti klidně ten krumpáč hodím, ten co jsi vykraftil, jsem tě tak jako zčořil decentně. V rámci, tam byl nějaký, nebyl? Dobře. Tak tady potěžím uhlíčko. Tak tady zatím rozdělej třeba, jak nevím, PC, crafting table a tak. A můžeme ti udělat jabko. Jej. Zlatý. Takže budeš mít aspoň o trošku o dvě HPčka víc, no to dá nic moc, ale... Já tady dám iron, tady dám... Dalšího králíka. No. Já jsem ti to asi ne to, že? Vyšlo to. To je jedno. Tak to bylo. Pizt králíka. Králíka. Hej, já můžu udělat jakoby asi vít, jako... Já si udělám s dovolením bodky. Okay. Tam vykraštím pár planěk, tyčky, aha, tady je kobolstone. Žles, můžeš si taky udělat boty. O, děkuji. Ještě nemám, jo, už jenom boty, aha. Dupa. A... Chtěl jsem tady dát hlínu a tu motičku mám tady. Tyjo, tady je dost dobře to uhlí. Škoda, že nám to prakticky k ničemu. Ale tak. No vlastně my nemůžeme enchantovat, že? Takže... No, jasně no. Neměli bychom. Takže ani ty XPčka nám k ničemu nejsou. Ale já rád těžím. Mě to baví. Tak. Tady ještě můžeme zatopit pod tím železem teda. Přece jenom těžba je ty 50% Minecraftu, že jo? No jo. Ale uhlí. Oh my god. Já nepůjdu spát, ty no. Koukni se na mě. A klaň se. Oh, zlaté jablko. Počkej, tak aspoň teda papej ho schválně. Dobře. Lol. Lol? Tak to jo. To přidalo 3 naraz a pak ještě co to dodalo, že? No. Kolik ti to dalo? Ty jo, nevím, dost? No 4 určitě. Tak to je super, to je bomba. Super, už nejsem takže... poslední, jo. Tak to je dobrý, to je hodně dobrý, protože ještě nám chybí další 4, ještě aby jsme mohli nějaký... full. Ještě to přidalo nějaký absorption, ty. Jo. To vůbec nemám ponětí, co to dělá. Nejdou tady zase dělat ty malý takový zlatý jabka, jenom z těch nuggetů. To nevím. Asi ne, že? To nevím, můžeš to vyzkoušet. Vodu jsi nikde nebral, že? Ne, nemám. Já jsem tady udělal jako mini farmu ani, na to. Ani jakože kyblík nemám. No právě.
Chceš udělat, nebo já si udělám teda pickaxe s dovolením ironovej. Udělej si, udělej. Máš meč? Já ti udělám meč. Mám meč, toto, kamenej. Oh my god, já ti udělám železnej, tady máš. Super. Počkej, tak já to přeberu. Děkujem, pan velkomožný.